Dobrý večer, milostivý. Blahorozený, pane generál. Dobrý večer. Račte prominout, já jsem prosím Čerdiakov. Ivan Iljič. Toto je pro mě nesmírnou ctí. Ano. Já rovněž jako vy sloužím v ministerstvu veřejných sadů. Lépe řečeno sloužím vám, neboť vy račte být sám pan ministr veřejných sadů. Já jsem prosím pěkně zástupcem vedoucího odboru pro stromy a keře. Opravdu? Tak pokračujte v pilné práci. Letos se nám stromy a keře vydařily. A moc pěkně. Moje žena by si považovala za čest se s vámi seznámit. To je ona, moje manželka, paní Čerdiaková. Těší mě. Večer potěšení je na mé straně. Dobrý večer. Prostě vám to nedožila. To je moje žena, paní Čerdiaková. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem právě měla tu čest. A já jsem prosím manžel, tady mé manželky. Uctívá, dobrý večer. Omlouvám se. Doufám, že se vám hra bude líbit. Jistě, pokud budu stojit sledovat. Ale kde pak je hodný pan doktor? Pan hodný doktor tu není. Vyřizuje si nějaké osobní záležitosti. Svěřil péči o své pacienty do mých mladých, schopných rukou. A jste vy vůbec doktor? V každém směru až na ten titul. Jsem budoucí doktor. Tak to já jsem budoucí pacient. Mohu vás ujistit, že mě od doktorského titulu dělí než formalita jediné zkoušky. Přece byste mi nepřipravil o takovou příležitost. Račte se sem posadit, chlapče. Budu se za vás modlit. Bože, to je bolest. Ani posadit se nemůžu. No. Zřejmě jsou chyceny nervy. Jak budou venku, bude po bolesti. Ježiš, vy mě chcete tahat nervy? Ne, jenom zub, který je s tím nervem spojen. To je jednoduchý chirurgický zákrok. S tou cigárou. Co je s ním? No, kouř mě štípe do očí. Mám ho típnout? Kouřím jen, abych se uklidnil nervy. Tak to klidně kuřte. Díky. Kuřte klidně dál. Tak. Tak se na to podíváme. Prosím vás, No. nebude to bolet? Ne. V radnosti žijeme ve věku vyspělé vědy. Dnes vás už nemusí nic bolet, když se dostanete do šikovných rukou. Chcete jiné zacházení, budete je mít. Vás opravdu. Tak, otevřít. No tak, otevřít. No. Ale tak otevření úst je základní podmínkou tohoto zákroku. To by byla strašná štrapác, kdybych vám měl tahle z přednější strany, že? No, tak otevřít. No, nejen rty, celá ústa. Nehodlám vám čistit chrup, musím vám chrup prohlédnout. Prosím vás, počkejte, ale nebude to bolet. Ne. Tento zákrok vůbec bolet nemůže. To je pouhá prohlídka za účelem zjištění, co, kde a jak nutno provést. Tak otevřít! No, výborně. A už ho vidím. Nezáda. Ty jsi ale pěkná potvora, co? Nemluvte na něj! Musím. Dobrý den, milostivá. Omluvte mě laskavě, že nevstávám, jsem poněkud indisponován. Račte prosím přijmout místo. Tak, co pro vás mohu učinit? Pomoct mi můžete vysokoblahorodí. Je už nikdo na světě. Pomocnou ruku Ježiši Kriste, prosím vás, uklidněte se, milostivá paní, určitě všechno krásně vyřešíme, když budeme přistupovat k problému s citem a klidu. Promiň. Tak oč se vlastně jedná? Jde o mého muže. Iljiče Šukina. No to. Stůně už 5 hrozných měsíců. O, já vím, co taková nemoc dovede. Co ho vlastně trápí? Nervově se zhroutí.
Jen se ho maloučko dotknete, i hned vykřikne. Uá! No, ale kde k tomu přišel, to vám vůbec nikdo neví. Ale já to začínám tušit. No.